večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak on byl 1. máj a zajímavý je, že to vždycky vyplaví ty extrémisty k těm jejich všem různým akcím, ať už levicový nebo pravicový, všechno šílenci. Do toho se ještě ukazuje, že v té zemi je různá míra demokracie, protože třeba v Brně zabavovali srpy a kladiva, v Praze ne. V Praze naopak, dokonce na Jiřáku jste mohli být i antisemiti a nic se nedělo. Čili je vidět, že záleží strašně, kde bydlíte, podle toho máte jaksi luxus té demokracie. Ale musím říct za sebe, nejlepší to máme my, pravdoláskaři, jak nás nazývají často prolhaní závistivci, no, protože my se opravdově věnujeme líbání pod rozkvetlými stromy, a to dokonce hlava nehlava. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Já se nejdřív od toho trošku očistím a... Prosím vás, tak tohle jsou nejzajímavější hlášky celebrit. Pokud nevíte, co to je celebrita, celebrita je každý, o kom se hodně píše bez ohledu na to, co umí. Čím méně toho umí, tím více může věnovat tisku a proto se o něm o to více píše. Ale některý jsou zajímavý. Podívejte se třeba Pamela Anderson, což je herečka poměrně známá, říká, svlékám se ráda, nahá se cítím štíhlejší. Nemám stejný pocit. Herečka Drew Barrymore, její 33, moje nejtoužebnější přání, projet autem Irsko, zaparkovat, strhnout šaty a nahá běhat pšeničným polem. To je velmi nobl představa. Courtney Love, asi znáte, herečka a zpěvačka, ta má poměrně pragmatičtější výrok. Ženy nemají penis, protože mají mozek v hlavě. Tady herečka Sarah Jessica Parker. Od milence nečekej, že se k tobě přizná. Když muži řeknou my, myslí tím sebe a svůj penis. Jsou hrubý výroky. A Uma Thurman, slavná vynikající herečka, říká, žij raději s někým, kdo mi zahýbá, než s tím, kdo po sobě neumí spláchnout toaletu. Vybírá. No ale abychom to porovnali, tohle byly světové celebrity a teď se podíváme na zprávy o českých celebritách. Uvidíte, že tam je malinký rozdíl. Bartošová popsala deprese, prý bývala přepracovaná. Dolinová je jako kosta kůže. Těhotná Regina z Vyvolených vyhnala otce svého dítěte. A prosím vás, pozor, Agáta Hanichová, dochází prachy, je na dně. A za jistý vrchol považuji rozhodnutí soudu, Brožová si trabant. Tak rozhodl soud. Tak dámy a pánové, to by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lucie Výborná. Lucie Výborná, vlastně kolegyně, moderátorka, kolegyně v rádiu i v televizi, v současné době působící v Českém rádiu. Ano. A to bylo spojené s určitou bouří, jsem si všim, protože jste tam přišla z komerčního rádia a byla jste jaksi symbolem komerčního rádia. Myslíte si, že je to možný, že jste takovej symbol komerčního rádia, že to popuzuje teda posluchače pak toho veřejnoprávního rádia? Nebo že máte nějaký komerční zlozvyky z toho komerčního rádia? Co může mít člověk za zlozvyk z komerčního rádia? Jako moderátor nebo speaker. Třeba, že se naučí pracovat s určitým nasazením, to si myslím, že může být brán. Třeba ve výslovnosti je to možné. Ve výslovnosti může se někdy stát určitě, že člověk sklouzne k obecné češtině, která se nelíbí. Já dokonce, vy jste říkal, že jsem přišla do Českého rozhlasu. Já jsem tam přišla už před rokem a půl, vlastně než jsem začala pracovat na radiožurnálu, ale to tak nějak jako nikomu nevadilo. Jo, ale to nebylo taky spojený s tou přestavbou, dá se říct, toho radiožurnálu. A tam jsem tedy přišla a bavili jsme se o tom, jak to budu dělat a co tam budu dělat. A tam jsem narazila na jednu velkou specifiku, protože když jsme se bavili, tak mi bylo řečeno, víte, možná byste mohla trošičku jako mluvit staničním hlasem. Staničním hlasem, no a to je pravda. Ne, ale totiž ono... A pardon, tam jde taky možná o to, že oni mají nastavený ten staniční hlas kvůli těm vlnám, na kterých vysílají, aby to ladilo, ne? Jako technicky to takhle nevím, ale
hovořit staničním hlasem hovořit staničním hlasem tak, jakože tak, jak se hovoří ráno, tak, jak se hovoří v poledne, prostě tak, jak, jak se hovoří i večer. Veřejnoprávně. Ale, tak prostě veřejnoprávně. Ano, aby to nebylo takové zahnojené komerci. Ne, aby tam možná nebyla taková energie a možná taková radost z té práce. No tak ale počkejte, Lucie, on zase protipol je ta komerce. Nazdár, sává, čau, tak jsme všichni z Hůru. Jo, tam je zase tohle, tenhle ta zvláštní demence. Ahoj, já ti zavolám, co jsi dělala, nic, já taky, čau. Takže ono tam je já, určitě. Ale z tohohle mě snad nemůže nikdo podezírat. No může, oni to berou tak, že přicházíte infikovaná, že jo? Že můžete v sobě mít právě třeba roupy mít nestaniční hlas. Třeba chcete mít svůj hlas. No to chci. No, ale tak na to jste nepřistoupila, na staniční ne, hlas. Ne, tak to jsme si vyjasnili poměrně rychle. Já takhle, já bych řekl, že staniční hlas by měla mít staniční sestra především. To tam máte taky. To jsem tam nějak nezaregistrovala tuhle funkci, ale je pravda, že na Radiožurnálu jsme takovéhle věci neřešili. To potápění, to jsem si všim, vy jste v tomhle jako zvláštním způsobem nějak zaujatá tím potápěním. Jak se to přihodilo? Já nevím, to už je hrozně dlouho, ale... A jako vy se potápíte hodně hluboko, anebo jenom tak se jako čochníte? Já... Záleží na tom, když je někde vidět něco, kde se člověk může čochnit, tak se čochním a... Když... Jak vidět něco? No tak třeba v Egyptě nebo v Austrálii, tam se můžete čochnit v 10 metrech a vidíte úplně všechno. Že? Jo, no a tak když to chcete... bych zvládnul. No a když chcete vidět nějakou zajímavou loď nebo jeskyni, tak se musíte čochnit třeba ve 40, v 50 metrech, abyste jako... A tam vidíte viděl. Hodně taky bývalých potapěčů. Ne? Tam jaký trošku. Tam je, já jsem teda pár bývalých potapěčů viděla, není to nic hezkýho, ale... Ježišmarja. Opravdu? No. Kde? V Itálii. Ale tam se zrovna jeden ten nešťastník ztratil, tak jsme udělali takovou pátrací akci a našli jsme ho. Teda já bohužel, no ale to se tak nikdy stane. No to opravdu nevím, jestli můžete dělat ve veřejnoprávním rádiu, no. Ale... Když se potopíte 40 metrů s těma kyslíkovýma bombama, jo? No, když se potopila s kyslíkovýma bombama, tak bych asi umřela, protože kyslík je jedovatý. Prosím vás, to je novinka teda. Já na něj jedu leta. Já na to jak blbec jedu. Já natahuju, hele, co to jde. No, tak... Tady kyslík jak všichni, jedovatý, ne, no, tak tady jak všichni natahujeme, tak natahujeme... 21% kyslíku v průměru, 78% dusíku a pak je takový 1%, kde je oxid uhličitý a nějaké plyny a... No takový ty svinstvíčka. Takový ty věci, takže úplně čistý kyslík to není, to by nás no, jasně, asi všechny taková jako... Směska, pražská, no. Taková jako... Taková klasika, takže v těch lahvích normálně je tahle ta směska pražská. No to je jasný. A když je potřeba třeba tam vydržet díl, tak se tam poměr té směsky se trošičku zamíchá. No a dobře, ale tak jak jste se ponořila nejhloubš? No to není o tom, tak asi kolik? Je, pro mě to je o tom. Jo, dobře, tak asi 70 metrů. 70 metrů? A zalejhalo vám fuší? Ne, to zalejhá první 3 až 5 metrů, pak to úplně přestane. No, pak to povolí. A zase je tam tma pak v té hloubce. To je takový, no tak proč se tam potápíte? No musíte mít to světlo a podívat se na tu loď, která tam leží. Že? A vy máte to světlo, to si rozšajníte až dole. Já se ho rozšajním, tam... už jdu dolů, tam si to jako posvítím, podívám se. A teď se díváte na ty z těch lodí a na tyhle, to je pěkná podívaná. Tam většinou už nikdo není. Většinou není. No taky třeba koukáte, jestli nějaká třpitka se neobjeví nebo něco, že jo. To je trestný. Nebo truhlička. No trestný, kdo mě tam 70 metrech jako ohlídá, že by se vozal, je to zpátky. Prosím vás, ono jako u vás je to hlubší, jak jsem si všiml, on váš manžel, že jo, dělá sumo. Dělá, ano. A to je zajímavé, to u nás moc lidí nedělá, on je v tom nějaký velký mistr, on dokonce má šanci být mistrem světa, ne? No, v té amatérské kategorii to má. To je jedno. On už to několikrát zkoušel, zatím je asi vícemistr Evropy a vícemistr Evropy. Několikanásobný mistr republiky, tak... A on prý má 160 kilo. Teď má méně, teď má tak 140. A to zas přijde, jak se blíží to mistrovství světa. A on tak... musí nabrat kvůli tomu, že jo? No, to jsou jako lidi, kteří si stoupnou na váhu a říkají, ty já zase jsem přibral. A můj muž si stoupne na váhu, kouká se na mě vyčítavě a říká, zase jsem nepřibral. A on musí mít tu váhu, aby splňoval ty parametry? Ne, ale ono s tou váhou se přece jenom líp potom na ty hodně těžký, jako... No, oni se na sebe lehají různě, že jo, a dusejí se tou váhou vlastně. No a třeba vy mu musíte teda nějak speciálně vařit? Ne, tak? Není to tak. Já jsem se bála, že to přijde, už je to tady. Ani ne, on jí normálně. No, normálně melasu a jinak je to dobrý. No. Otruby melasu. Půlku kance a pár knedlíčků. Je to úplně v pohodě. No ne, tak neříkejte, že se mu nemusí upravovat strava, když musí být těžký, že jo? Ne, tak má samozřejmě nějaký takový ty...
práškový koktejly, kde je hodně bílkovin a já teda se snažím taky doma vařit, ale nejsem úplně taková ta nejlepší kuchařka. No, ale druhá věc je, musí mít i vaše pochopení, protože jo, spousta žen by řekla, co blbneš kvůli tvýmu sumu, hele, máme doma koule sumu chlapa. No a ono to má zase svoje výhody. Jo. No, že za váma ten člověk stojí a někdo přijde a chce vám něco říct. Tak a zrovna nechá. Vám ten člověk není úplně sympatický. Tak když se objeví takhle sumo tak partner. Tak řekněte jenom, že tady nejdřív ať to vyřeší s pánem. Řekněte to tady pánovi. Já zase nevýhodu to má v tom, že to se všichni moji kamarádi shodují, že já kdybych jako si chtěla třeba pořídit nějakého milence, tak no při tak pohledu na... Když se z vás mohl stát obrázek na zdi, že? Já myslím, že spíš z něj, takže jako při pohledu na toho manžela si to každý asi hrozně rychle rozmyslí. Jo, takže ono v tomhle je to dobrý, že vlastně to je... Že to manželství tím, díky tomu sumo, tak jako kompaktně to drží pohromadě. A tak to možná... Tam neproklouzne ani myš. Jo, že to vlastně by to mohlo působit jako univerzální návrh, že ty chlapi, když budou působit mohutně, tak ty ženy k tomu mají respekt určitý. Ale on se chce pokusit o mistra světa? No. Jo. A vy jezdíte s ním na ty závody? Ne. Ne? Já jsem a viděla jsi toho zápasy? Viděla jsem ho mnohokrát zápasit a právě už s ním nejezdím, protože já nemám moc trému jako sama za sebe. A když viděl jste někdy první ženu Borise Beckera, když hrál Becker Wimbledon, ta tam seděla takhle a byla úplně, byla bílá, třásla se a no. On když začne zápasit, tak já se nadechnu, pak se všechno stáhneme jako v těle a pak nemůžu třeba až druhý den se můžu najíst. Já prostě jste mám... tak nervózní? Jo, já jsem hrozně nervózní, mám z toho trému, takže to pak jako a... špatně to prožívá. No dobře, tak že jo, oni se tak po sobě válej, ne? Ne, oni se proti sobě rozběhnou, v ideálním případě do sebe jako... narazí hlavama. Ozve se teda strašný zvuk, protože to slyšíte, tak ty lebeční kosti. No, to slyšíte, jak ty lebeční kosti se tak jako posouvají. No a pak se snaží jeden toho druhého z toho kruhu jako buď vyhodit, nebo ho položit na zem, nebo ho přehodit. A tohle to jak do sebe narážej, projevuje se to pak nějak třeba? No tak zatím se to ještě neprojevilo. No tak ale on to dělá pár let, že je v tom, je v tom dobrý. Je pravda, že oni mají takovou věc, která se jmenuje tepokolík, to je takový velký kolík a trénuje se na tom tím, že se do toho jako tou hlavou naráží. Jo, a některý třeba v Japonsku v těch stájích do toho naráží. Je to krásný, dokud to neviděla moje čtyřletá dcera, která pravidelně buší hlavou do třeba do stěny nebo do dveří a přijde jí to, že to je vtipný. Taky chce tepokolík. Ale to znamená, že váš pan manžel si jde do pokoje s tepokolíkem a tam si jako užije? Ne. Že slyšíte, jenom je doma, tlučák, datel vedle. Ne, tak kde si tluče do toho tepokolíku? Ne, to musí být zapuštěný v zemi. No, tak to jinak, má v zemi ve svém pokoji, vyvrátí. Ne? To má v tréninkovém centru v Jelemnici. To má. Jo, to má v tréninkovém Jelemnici, no, tomu nejde bušit hlavou až do Jelemnice. No, co si myslíte, že máme kolík v ložnici? No já myslím. No ne. No tak, aby mohl denně trénovat. Tak to se dá trénovat i jinak, tohle jsou jenom takový doplňkový. Jo, doma si fláká jenom voze tréninkově. Prázdko, jde si lehnout, tady zakrvácené. A to se o něj nebojíte třeba? Ne, nebojím, on to dělá vědomně a prostě... No vědomně a může i bezvědomí za chvilku, že? A co mám dělat, co mám říkat, aby to... On je výborný v tom, že on mi taky neříká, co mám dělat, jo? Já vím, a vy nebušíte do tepokolíku. To nebuším. Akorát třeba když jdu lézt, tak on říkal, ano, běžte lézt a nechtějte, abych já se u toho na vás díval, protože ano, mu to nedělá jo, dobře, nedělá když jsem dobře, vysoko, tak já mu říkám, ano, běžte bušit, ale já se taky nebudu dívat. No, jo, čili vy tohle to vlastně, vy to znáte jenom od něj z vyprávění. Já slyším ty zvuky jenom. No, kde slyšíte ty zvuky, když to nemá doma? Tak já jsem v té Jelemnici třeba taky, že jo? Jo, takhle, takže on jde do tréninkového centra, vy si jdete vedle na kafe a tam slyšíte buh, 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 buh. A když je to postí, tak řeknete, už asi pojedem domů, ne? Zametete lebeční kosti a naschle, natrénováno. Takhle nějak, no. A holčička už vám taky buší, jo? No právě holčička to nějakým nedopatřením, já jsem se snažila to nějak jako to dítě od toho... Odtáhnout. No ale ona to viděla a přišlo jí to, že to je bezvadný a nedávno mě praštila hlavou, takže jsem měla pocit, že mám zlomenej nos. Jako takhle z ničeho nic, jenom no. Udělala bouračku. Protože tatínek no, se tomu smál, když bouchala hlavou do dveří. Tak... No co s tím budete dělat? Neradila jste se s nějakou jinou partnerkou, sumařkou? Ne. Já jsem říkala jenom dceři, že když bude tlouct hlavou do stěny, že bude hrozně hloupá. No, tak u holky to tak nevadí. Tak ona je...
Ona je blondýna, tam je ještě ta šance, že se třeba dobře vdá, ale zase ještě brzo, že jo? Tak. No ne, tamhle spíš o to, aby si to nějak nerozflákala, to čelíčko. Ještě se dá, ne, tak zlý to není, ještě se dá, ale co zachránit. No ale tak je to zajímavý, ne, že ta holčička to takhle chytne a teďko jak jí vysvětlit, že to nemá dělat, když ona vidí tátu pořád, jak buší. No já už právě je separuju, aby to neviděla. Teďko další varianty, který má po mamince potápění, to je taky nevhodný. No to už jsme začali trošku. Ona se taky potápí. No ona výborně se potápí, zatím jenom tak bez ničeho. Jako umí plavat? Báječně. Jo. Já jsem od malička se snažila, takže báječně umí plavat. Potopí se, když jí hodím třeba puk nebo míček. No vy hážete takhle. Že ona aportuje už od mala. Takže ho se bere a umí to Sebere a přinese až do ruky, no tak to je šikovná, ale... Námalá, hopla. Vy jste nedělal se synem? Ne, my jsme vůbec neaportovali. Já jsem tohle úplně prošli. Já nezabušil hlavu, jak byl dlouhý. S dětma jsme neaportovali a už tak jsem se potopil jen finančně. Lucie je výborná! Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou jedni z nejlepších tanečníků v Evropě, pánové Jiří a Otto Bubeníčkovi. Pánové Jiří a Otto Bubeníčkovi, ono u vás je jedno, který pes, stejně vypadáte oba skoro stejně. Já vždycky říkám, že jsem ten druhej. Vy jste ten druhej, čili to jste kterej? Ota. A vy jste teda Jiří, Jirka. To jsem vydedukoval z toho. Ta vaše kariéra je strašně zajímavá, jak jsem na to koukal. Vy jste studovali Pražskou konzervatoř, ale vlastně původně to vůbec nebyl záměr, že byste se věnovali baletu. Původní záměr byl, že tatínek chtěl, abyste měli průpravu pro cirkus, že jo, abyste byli jaksi dobrý v akrobaci nebo perspektivně. A skončilo to tím, že jste dneska extra třída evropského nebo světového baletu. Kde se to zvrtlo? Tak my jsme, rodiče jsou od cirkusu, jak jsi říkal. A jako malí kluci jsme jako lítali okolo toho cirkusu. A tata chtěl, aby jsem měl nějakou dobrou průpravu. Jako... No ale vy jste šli na tu školu a už tam se ukázalo, že jste talentovaný? Jako... No, nás se všimla jedna profesorka z taneční konzervatoře. A ta říkala, že máme jako talent na tanec, že bychom to měli zkusit. Tak jsme to zkusili a potom to dopadlo. No napřed jsme nechtěli, jsme jako brečeli i. Vy jste brečeli, My jsme brečeli, říkám, ne, já nechci balet. Ale potom vlastně, když jsme to zkusili, tak nás to strašně začalo bavit a... My jsme měli štěstí, my jsme měli dobrý profesoři na konzervatoři, tak se nám to fakt doopravdy zalíbilo a pak jsme o tom zůstali. Vlastně nikdy nepřemýšleli, jo. Počkejte, pánové, abrakadabraka, my tady máme takový vlastně váš vlastní, myslím, sestřih té vaší kariéry, tak jsme se na to podívali a můžeme do toho i mluvit. Tak tohle asi jsou ty začátky na té škole. To jsou úplný začátky, to nám tady jste kde, jste... pánové, tady nejste k poznání vůbec. To je Jirka napravo. Na tady je Jirka, jo? Já myslím, že tohle to jsem Nebo tohle je, tak to taky ne. Ne, to jsem já. Ne, takhle tyhle dva jsou si podobný, čili no. Že budete vy dva. No, tady. To je právě paní Martincová, ta nás právě jakoby objevila. Aha, tady tyhle ty dva jsou si podobný, to se dobře hledá. Tady to už jste zase starší. Ale to jsou takový začátky, za to se stydím jako. Pro? Byste viděl moje začátky, to byste koukal. No tady už, pánu. To jsme starší, to je nám asi 15. To je vám asi 15, jo. To už je na pražský konzervatoři. To je na konzervatoři, jo. Aha. Tohle to je taky ještě na konzervatoři? To natáčel táta. To tatínek si dělal takovou kroniku, jak bude mít děti světovýma baleťákama. Tam ještě to, jak jste si podobní, tak to, když tak je tančíte stejně, o to má strašně silný efekt, jako. No. A v tom baletu výhodnej, ne? Já jsem tím, že máme podobné těla, takže to vypadá... Máte i obličej, i těla, všechno máte hodně podobné. Máme to hodně podobné. Čili ono je to v tom baletu určitá extravagance najednou, když se objeví dva stejný výborný. My jsme vlastně měli štěstí, že jsme měli oba stejný talent, že jako nikdo nebyl z nás horší, takže to... Předháněli, každý jsme koukali na toho druhého, který jsme byli lepší, pomáhali jsme si. Jo. Že se vlastně nikdy nezáviděl, vždycky to bylo jako
Bratři, vy jste jednovaječní vojčata? Jo, jsme jednovaječní. No tak ty si nezáviděj někdy. Mohl jste z jednoho vejce, co byste si záviděli? Chápu, dvojvaječný, že jo? Jasný. Tohle to už, říká... je, to už je v Hamburku? Tohle už je v Hamburku. Ano, tam pak přišla nabídka. Tady otec dělá takovou legrační roli, tohle je Balančin. Tohle je Šíková růženka. Šíkový růženky. Ano, je to, já jsem... já jsem se hned chtěl ptát, jestli nějaký moderní pojetí, ale... to je Šíkový růženky. To jsou téma variace. Tohle by dělalo vždycky problémy, tyhle ty rychlíky. Tohle to je role, kterou jsem měl rád, to je Arman Duval s dámy... S Kamelie. To je z Popelky, Prince z Popelky. Já tam mám teda několik nejasností u toho baletu. Za prvé, jak si to pamatujete? Já bych tam přišel, předvedl bych, co umím, a bych odtančil. Dal bych piruetu, všechny skoky pro vás na závěr, to je jasný, a šel bych. Tak je to, že nám zkoušíme celý den, od rána, od 10 máme trénink, potom začínáme se učit ten repertoár a někdy až do 7, do 8 večer a potom to představení, takže to je vlastně dennodenně pořád se učíme. Já si to tak pamatujete, tak tu inscenaci zkoušíte jak dlouho? Tak my vlastně teď, když třeba něco připravím, tak můžu připravit i za 2 dny třeba něco, že už jsme prostě na to zvyklí, ale když mám balet, celovečerní balet, no, tak musím mít 2 týdny aspoň na to. Jako to je krátká doba, ale prostě venku se takhle jede prostě, to se dělá představení a připravují se věci dost rychle. No dost rychle, ale tak ten balet, že jo, má nějaký jaksi koncept od choreografa a... Totiž to jsou vlastně, jako vy jste herec, tak to máte slova a my máme pohyby. No právě slova chápu, pohyby. No, no ne, tak já bych si ty říkal, teď je to vrcení doleva, nebo je ten, jako rozumíte tohle? A to si zafixujete během toho zkoušení? To vlastně každý den máte ty 2 hodiny, ten trénink, a pak děláme ten repertoár, takže každý den musíte na to cvičit, no. Tohle jsou piruety, ty to vaše piruety jsou dost slavný, že jo? Tohle to jsem udělal 11 piruet tam. 11 piruet? 11 piruet, no. Jak se to počítá? To se počítá podle toho 1, 2. No vy. To se počítá. Já vím, že tohle je jedna. Ale jak v tý motanici poznám? To se počítá podle hlavy. Musíte, podle hlavy. Musíte nechat tu hlavu takhle na jeden ten bod. A pak se to tělo otočí. No ale já za chvíli ten bod ztratím, že jo? No, já mám všude plno bodů na jedno. To se učíme od 10 let, no. A pak už se kácím, čili vím, že jdu na ten poslední bod. No ne, ale tak to takhle spočítat není jednoduchý, ale tak vy jste v tom asi zkušený, že si piruety spočítat umíte, ne? A ještě mě řekněte, prosím vás, tak jeden z vás se věnuje choreografii už taky, že jo? Já dělám choreografii. Vy děláte choreografii. A prosím vás, jak to je s tou choreografií? Já si to vůbec nevím představit, že si třeba řeknete, jak to bude ten balet, že si řeknete, tam by se mohlo dělat hodně, a teď si vymyslíte ten... Tak já se hodně inspiruju teda z muziky. Vždycky si vyberu nějakou hudbu, která mě inspiruje, která se mi líbí. A tak nějak si ji potom hodně pouštím a přitom vás a z, to toho, tak jako... z toho mi vzniká nějaký jakoby obrázky v hlavě a potom to zkouším na tom sále s těma tanečníkama, pokoušíme se vymyslet něco dohromady, nebo si něco připravím sám a potom se to jakoby vyvíjí krok po kroku a z toho potom vznikne ten balet nebo variace, duet a já taky rád dělám nějaký příběhy, samozřejmě ten balet, když jsou to jenom kroky, tak je to nudný. A já radši mám, když ten balet, ty kroky něco vyjadřují, nějaký ten příběh. Nějaký příběh. A vy zase se vyvinujete teď i komponování, že jo? Já skládám hudbu, elektronickou hudbu. A video taky abstraktní. Stříháte, nebo co se mnou natáčíte? My jsme spolu udělali jeden projekt v Curychu. Jsem dostal nabídku, abych udělal balet v Curychu. Tak to bylo asi 25-minutový a brácha mi napsal trošku k tomu muziku. Udělal mi kostýmy, set design, jako jeviště a tak nějak se doplňujeme teď. Ale to je takový jako možná taková ta budoucnost, zatím jsme teda jako tanečníci a děláme ty balety. Já vím, a jeden je v Hamburku a druhý spíš já jsem odešel z Hamburku a jsem tam byl 13 let a tak nějak jsem se cítil, že už jsem se jakoby skoro všechno naučil tam, že už se tam nemám co učit, takže jsem potom odešel a teď jsem druhou sezónu v Drážďanech. A vy budete, pánové, plánujete, jestli budete žít tam v Hamburku a v Drážďanech nebo v Česku? Já bych se strašně rád jednou vrátil a prostě, já nevím, dal ten náš český balet taky na úrovni evropský. Úrovně. Úrovně, no.
nějak tomu nějak pomoct, protože Praha je strašně krásná a když jste 15 let venku a pak se sem vrátíte, tak to vidíte všechno úplně jinak, když vám bylo 18. Prosím vás, jak to vidíte, když se sem takhle vrátíte? Je to lepší a lepší. No, jako já samozřejmě nevím o politice nic, co se tady děje, ale... No, teda jste šťastný člověk. No, ale myslím, ale... z hlediska baletu a z hlediska umění. Tak já nevím, jsme v televizi, tak já nechci pomlouvat, no. Jo, takhle až to vidíte, no, tak to necháme. Ne, je to ne, ne, tak se to určitě... On se splet, že jo? On se splet, ne. To máte dobrý vlastně. Ne, určitě se to tady zlepšilo teď, jako na 100%, ale... Ještě no to... tak ono tady se to nemůže zhoršovat, protože to už by opravdu nebylo kam, ale... Zatím se to zlepšuje, ani se neřekl co, takže je to dobrý. A vy myslíte? Že se brácha plete, že je to výborný, ne? Já myslím, že se to hodně zlepšilo a že to... No, čem myslíte, že se to tak hodně zlepšilo, podle vás? Tak všichni se to snaží dělat líp a... Jo, všichni, ale kdo myslíte, že se to snaží tady dělat líp? Jako obor, myslím třeba. Máte pocit, že tramvaje jsou nějaký lepší teďko? Tak bohužel tady, co je jako za chybu, nebo co je jako za mínus, je, že ty školy ještě nejsou takový, jak by měly být. Jako když chci vychovat nějakého tanečníka, tak... Musí mít základ, to je to nejdůležitější. A vy jste měli český základ? My jsme měli štěstí, že jsme měli super profesory, my jsme měli toho Andreje. Je strašně důležitý Andreje. Prostě, teď je ty pro mě. On má božská kterou řeči, ale je to stejný důležitý. Vejce, nechte ho. Teď je ten internet, nebo cokoliv, člověk se může koukat na televizi a může pozvat ty profesory a učit se zvenku, a aby se to zlepšilo. A mně připadá, že nikdy u nás lidi prostě to ani nechtějí vidět, jak se to dělá venku. No. Že byste se třeba oženili, plánovali jste to, nebo uvažujete o tom perspektivně? Jako každý zvlášť? Každý zvlášť. Samozřejmě, že bych jako chtěl. A já třeba spíš Češku, anebo kvůli profesionalitě radši někoho z Hamburku? Já jsem žil 6-7 let s Američankou. A co jste tomu říkal, prosím vás? No, mně se to líbilo, pak jsme se ale rozešli. A teď jsem měl 5 let v Francouzsku. Jo, vy to zkoumáte jako, to takhle, zkoumám, jako takový etika jednotlivý. A tak teď, jako si říkám, no, nějakou hezkou českou holku, takovou příjemnou, normální, to bych bral, no. Jo. No, ale tak... jako teď nehledám, tak no, jako... Musíte, já myslím, že po dnešku se ozvou sami nějak. No. Jste se tady pěkně inzeroval takhle, tak ono se co ozve. A co vy? Tak každý ten národ má jinou mentalitu. Má, no tak to, samozřejmě, já nemám teda takové zkušenosti jako vy. Já jsem z Italko, z Řekyní a teď jsem z Kanady. Takhle, vy jste opravdu Evropaní každým couhle. A pardon, s kým jste 15 let, no tak jako... Já vím, čili každou pětiletku s jinou národností. A teď jste s kým, já jsem přes let? Jsem s Kanaďankou. S Kanaďankou. A jaká tvrdší asi, ne, Kanaďanka? Taková tvrdší, no. Co? Ne, moc příjemná. Jak vy to můžete vědět? Ona je z Hamburku, počkej, ona je z Hamburku. O Kanaďance mluví zásadně. O vaší Kanaďance mluví. Já ji znám, protože jsem tam pracoval, ale znám. Jasně, tady se tam to je všechno. Ne, ona je hodná, jenom v té naší profesi je to tak, že třeba, když se vám tam nelíbí, tak musíte odjet. A třeba mně se tam líbí a jí se tam nelíbí, no, tak co budeme dělat? No, někdo odjede. No. No to bude. A vy jste takový váhavý oba teda. No, jak to myslíte? No tak vystřídali jste každý půl Evropy a furt nic? To je právě problém v té profesi trošku, no. Jo. Já se nesetkám takhle moc z venku, jako... Já jsem měl jako... Tam jsou samý baletky okolo. No, ale jako ono možná by bylo možná lepší mít nějakou holku, jako... Ale co chlapce dělá... Baletka, si počkejte, myslím. Ale co chlapce dělá ve strojírně? Já bych byl jako herečku tady českou třeba. Vy byste chtěl českou herečku? No třeba, já nevím. Vy byste chtěl do pekla takhle rovno? Ne, jako, já nevím, jako... A tak děláte z jiný, jako... Z jiný profese. Vy jste tu dlouho nebyl, teda. Z jiný profese, jakože... No, takový příjemný se pohádat česky, no, a ne furt anglický slova, nebo... No to je pravda, no, tak to není nad českou hádku. No, není, no. A taky musí rozumět, aby to mělo ten šmrn, že jo, no. Že člověk ví, že když tohle řekne, že to mázne. No. Tak po tomhle toužíte, no tak toho byste se tu mohli dočkat. Jiří a o tomu Beníčkovi. Chlapec jste ze Slovenska. Zuzano, buď se mnou a naše láska bude československá. Zuzano,
žij se mnou už kvůli své zemi. O Zuzano, všechno se v lepší změní. Pojď se mnou do ráje a pust k vodě i u ráje. Pojď se mnou do ráje a pust k vodě i u ráje. Protlačit do Čech chceš, Zuzano, lepšího průvodce v Čechách, když jsem já, nenalezneš. Pojď se mnou do ráje, do ráje, pust k vodě, jo ráje, jo ráje. Pojď se mnou do ráje. Dámy a pánové, naším dalším hostem je slečna Míla Netolická. Slečna Netolická nedávno došla jako první Češka na severní pól. Je to tak. Je to tak. Abrakadabraka, podíváme se na to taky, ale chtěl bych říct, vy nejste žádná specialistka na to chodit na severní pól, že jo? Vůbec ne. Vůbec ne? U vás to vzniklo jako nějaká firemní zábava, nebo co? Přesně tak, jako úplně původně ano. Původně ano, vy jste si řekli ve firmě, pojďme se projít a napadlo vás, že půjdete tam. A šli jste sem zhruba, že jo? Špicberky. Tohle jsou Špicberky. Sem jste přiletěli ještě? Sem jsme přiletěli, tady jsme čekali vlastně 2 dny, než jsme jeli na základnu Barneo. Přesně tak. A tohle to je co teda? Tohle to už je na té základně? Ano. Teda, prosím vás, co je tady těch barelů tolik?
To jsou barely s palivem, schazují se vlastně z letadla, takže vidíte, jak jsou poškozeny. Takže vlastně padákem se schazují z výšky. Z výšky? Na Barneu. Aha, a já jsem koukal, oni to ale obsluhují především Rusové, že jo? Je to tak, to je polární základna ruská. Ruská polární základna, čili neplatí všechno tak úplně, není to tak pintlich asi, je to takový volnější. No, já si myslím, že fungovalo všechno bezvadně, až jo. Do té doby, než nás neodvezli. Až do té doby, než vás neodvezli. No, to jsou ty malé chybky, to se objeví. Ale dobře, tohle to je, co to jsou, teploty nebo co? Přesně tak, to je stupnice, když máte mráz, vlastně nahoře máte stupně mrazu, tak okolik se to navýší větrem. Větrem. A tady kouká minus 73, to bych tam rád byl teda. Minus 73? S nárazovým větrem ano. Tohle jste vy? Ano. Jo, ale není to teda tak úplně vidět. A tohle to jsou polární psi tam? Měli jsme dvě spřežení sebou. Dvě spřežení sebou, ty měli tam na té základně Rusové, ne? Ty jsme si dovezli na základnu sami, ze Špicberg. Vy jste si je dovezli přímo, ty psi, to si tam jde koupit jako spřežení? To se tam dá objednat. Objednat. Aha, a tady jedete s těma spřeženíma teda? Tady to je akorát focen oběd. Tohle je oběd? To není vůbec vidět. A kde je ten oběd? Tam vidíte termosku. To jste taky vy, jo? To jsem já, no. Ty fotky celkem nemají takový smysl tam, že jo? Tam by byl... Musíte být celý zahalený, tak byste měli... Ne, kdyby tam byl dřevěný panák, dal jsem mu tu čepici, tak mám stejnou fotku, ale... Tam se vyfotit nemá, nebo jestli jste tam měla kvůli fotkám, tak nevím. Tohleto? To je, když to taje, jo? To je, když se chcete vykoupat, no. No to bych nerad tam, že jo? Ale to je jak praskají ty kry? Ano, přesně tak. Jo. S tím, že tady to je zrovna trhlina, kde se průvodce vykoupal. Průvodce se vykoupal? Co to je za průvodce? On šila zahučel do toho? Přesně tak. Ale to praskají ty kry, to je oteplování vlastně. Tak ty kry tam praskají, protože se hýbou, že jo? Tak máme tam ještě něco? Už tam asi nic nemáme. Máme, jo, tady líbáte kolo, nebo co? To jsem nebyla já, to byl kolega, měl takovou radost, že pro nás přiletěli, že líbal kolo. Já se mu nedivím, ono už to vypadalo, že nepřiletěj, jo. Tak to nám stačí, děkujeme, abrakadabraka. Abrakadabraka jsem. Ale ona je vzpupná někdy, ta plazma. On je tam problém i s tím, kde je pol, že jo? To on se jako pohybuje, ne? Že jo? Jak to, že se pohybuje? No tak jste pořád na kře, které se hýbou, jste na kře, čili vy jdete vlastně po té kře. A když ona pluje od polu, ano. Tak to třeba ujdu mi ta kra vezme za ten den. Přesně tak. Jako abych to pochopil, já jsem na kře, tadyhle je pol, že jo? A já jdu po kře a ona jede od toho. To je jako křeček v tom kolečku, když běží. A takhle jsme šli den na půl. Takhle jste šli den na půl. A byli jste po fousek dál, než jste začali, jo? Byli jsme na úplně stejném místě. Na úplně stejném místě? No to by mě ale deprimovalo. To taky nebylo nic. A dá se to reklamovat někde? Tak já si zaplatím, že tam za 3 dny budu na půl a pak jdu jeden na půl dne a oni řeknou, jste o fous dál než včera. Máte smůlu, kraj jede na druhou stranu. Je to tak? A ona může taky k tomu, ale. Nestává se. Nestává, jede. To je ale typický. Jenom od pólu. Na kolik hodin jste šli takhle za den? 90 hodin. 90 hodin jste šli. Na těch lyžích? Na těch lyžích. A to jdete pomalu. Pomalu? Jako... Nemůžete jít rychle, jinak byste se spotil. Je takhle, to bych se spotil, to se nesmí. Mohu to hned zmrznat, čili... Scepení. No zmrznete samozřejmě. Speciální prádlo vám to dá samozřejmě na vně bundy, ale jinak zmrznete. Když se spotím, tak zmrznu. Prádlo vám zmrzne. No a kdo je v prádle, Honza? No a prosím vás, pak jste tam došli až na ten pól? Jak se to zjistí, že jsem na pólu? Jdete s navigací. S GPS-kou jako? Čili to je jediný, podle čeho si to zkontroluju. No a co byste si představoval, že tam, bude stát strom? Že tam stojí někdo, vítej, já jsem polář tady. Vítám, zdravím pane Kraus, dokázal jste to, fotka, jo. To by se chudák naběhal, ale když ten pól pořád driftuje, že jo? No nebo by stál na pólu. Polař nějaký. A zapsal by to, že jsem tam byl, potvrzení, že jo. Diplom. No hele, když vám někdo řekne, tomu nevěřím, jaký máte důkaz? No. Tam má být budka normálně, polař. Dám razítko, je to ověřený. A byl jsem tam, že jo. Samozřejmě s budkařem by se šlo domluvit, že by se stáhnul malinko do vnitrozemí. No jo, tak to zase by nebyl důkaz, že jo. No důkaz by byl, nebyl by pol, no, tak znamená. No a ty psi, kolik je to psů? Měli jsme 12 psů. 12 psů. Jako Dvakrát po šesti. Dvakrát po šesti. A ty spí vedle stanu potom, nebo co? Ty spí vedle stanu. A jsou hodný jako?
Na lidi jo, mezi sebou ne. Na lidi jo, mezi sebou ne? Či jako mezi sebou se neskutečně rvou. Čili v noci budějí tím, jak se rvou, jo? Jsou navázaní v noci, 2 metry od sebe. Jo, každý pes. Zvlášť. Mm-hmm. A proč se rvou? No, neříkali mi. A prosím vás, na teďko, oni pro ně mají žrádlo na tu cestu. Oni s váma šli celý těch 7 dní? Mm-hmm. Právě, že toho žrádla bylo docela hodně, no. Tak jsme museli mít bagly i svoje na zádech, i půlky. No takhle, čili na těch saních se vezlo žrádlo pro ty psi, co vám měli vést tu bagáž. To jsme zjistili až na místě. To jste zjistili až na... Čili vy jste si vzali spřežení na ty bagly, řekli to ne, to je plný žrádla pro psa. Vy si bagly nechte a psi si vezou své žrádlo a v noci se hádají. Jo. Co to je za čokly, ale? Co to je za službu? No to je, co to je za službu? No tak potřebovali taky něco žrát, že? Ty psi. No. Ale že mám, čili ty zásoby pro ně zabrali ty sáně, jo? No, část. A až když něco odeždrali, jak jste si tam hledali druh sáček, jo? Přesně to. No, to je ale začátek. Divný, ne? No, tak začátek byl těžší, no. Do toho tam bylo nějaký dramatický, že s tím, jestli vás teda odvezou, jste říkala sama, že proto jste líbali to kolo. Ono to vypadalo, že jako už jiné nepřijede, jo? No tak já doufám, že by přiletěli, ale tak nevěděli jsme kde, že? No takhle, to stačí, že se neví kdy. Snad letos. Míla Netolická. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Ponec a nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Příjemný večer vám přeje ekonomický deník E15. To pravé téma vždy po ruce.